pletame si jednoduchý pružný reliefní vzor. Tak to vypadá z lícové strany. A takhle zrubové. Na ukázku si naberu 12 oček plus 2 krajová. Dva, čtyři, šest, osm, deset, dvanáct, čtrnáct. A začneme vyplétat vzorek. Krajové oko sejmu. Hladce. A tři oka obratce. Jedno oko hladce, tři obratce. Jedno oko hladce, tři obratce. Krajové oko upletu také obratce. Točíme. A další řadu pleteme. Krajové oko sejmu, jedno hladce, jedno obratce, hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce. A krajové oko také obratce. Točíme. Z lícové řady pleteme. Krajové oko sejmeme. Jedno oko hladce. A tři obratce. Jedno hladce a tři obratce. Hladce, tři obratce. Krajové obratce. Otočím na rubovou stranu a tady pletu krajové sejmu, hladce, jejda, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce a krajové obratce. Vzoreček takhle stále opakujeme. To znamená z lícové strany krajové sejmu a pletu. Oko hladce a tři oka obratce. Oko hladce a tři oka obratce. Oko hladce a tři oka obratce. Krajové obratce. Takhle vždycky pleteme lícovou řadu, rubovou řadu,
Pleteme jedno oko hladce a jedno obratce. Krajové sejmu a pletu jedno hladce. Obratce. Hladce. Obratce. Hladce. Obratce. Hladce. Obratce. Hladce. Obratce. A krajové obratce. A tímto způsobem pokračujeme pořád stejně. Vznikne nám takový pěkný, pružný, elastický vzor.